I na příští rok chystáme rekonstrukce mostních konstrukcí. Už jsme se tady bavili před tiskovou konferencí, že mosty na silnicích 2. a 3. třídy jsou historicky v nejlepším stavu za dobu fungování Libereckého kraje, ale přesto je spousta z nich v havarijním stavu. Nyní hledáme firmy, které by opravili tři mosty. Jeden z těch mostů je v Poniklé, potom je to v Dubé a v Provodíně a celkový objem těchto zakázek je 37 milionů korun. Zdůraznil bych rekonstrukci mostu v Poniklé, protože tam i to domlouvání vlastně v průběhu té samotné rekonstrukce bylo poměrně náročné. Zjistilo se, že se tím, že se jedná o historický most, tak ta mostní konstrukce nesplňuje ty požadavky pro silnici druhé třídy. Konkrétně uvedu, že místo 80 tun zatížitelnosti, tak most nyní může být zatížen pouze 22 tunami. Takže domluva je taková, že zůstanou ty staré pilíře, ale vznikne vlastně nová železobetonová konstrukce a most bude zhruba s náklady 18 milionů korun nově rekonstruován. Další, jak jsem již zmiňoval, je rekonstrukce mostu za Dubou v Rokli a potom to bude most přes Robecký potok v Provodíně. Na závěr jenom shrnu to, že kraj vlastní vlastně 653 mostů na silnicích 2. a 3. třídy. Z tohohle celkového počtu jich je 17 v tom kritickém stavu, který označujeme číslem 7 na 7-stupňové stupnici. A jak jsem již říkal, tak 3 by měly být tyto mosty rekonstruovány v příštím roce a zhruba 10 dalších chystáme pro další období. Krajská správa silnic Libereckého kraje prověřovala vlastně při té kontrole mostů i jejich zatížitelnost. Na zhruba 40 mostů bude umístěno dopravní značení, které v návaznosti na stav těch mostů sníží tu nejvyšší možnou zatížitelnost. A vesměs tedy se to ale týká těch mostních konstrukcí, které nejsou využívány tou dopravní obslužností, takže tam nebude docházet k nějakým výrazným omezením, ale týká se to zhruba 40 mostů, takže poměrně na území kraje jako zásadní změna.